Dámové, pánové, náš Susu Supermarket vás tu zdraví. Jak vidíte, už je to celkem slušný krám. Dokonce koukám, že Bakterák si sehnal dva tadyny gramotky, který doplňují zboží, což je geniální naprosto to. Já jsem si to myslel. Proč je to samý auto? Proč je to ten samý pick-up jako... Ne, nebudeme se stekat. Byla to moje chyba, nemám tady s kamerkou couvat. No, radši kdy to Ferrari mě tady, nebo Lambo mě radši vzalo, ale co už. A co je nového? Nového je to spoustu. Tady se očividně otevřely dveře, asi proto, že ten sklad předtím sahal jenom po podsaď, proto byly zavřený podle mě. A teď, když je sklad větší, ty blaho, Bakterák mi tu dneska ráno jsem tam měl papír, jak mám skládat zboží do skladu. No, já, ona to bude koukat, já to vím, on mě zabije. Dokonce to je mám nakreslený, jak se to tam skládá do toho skladu, jo. Dokonce je mám tabulku, jak bych to tam měl všechno vkládat. Uděláme, ale máme tady očividně nějaký krabice. Měl jsem tady poznámku, že jedna krabice je na odbugovávání tady Ivanů, co nosí krabice. Ale co je tohle, to je lednička nebo mrazák? To je pak mrazák. Mousaka, ok. Pitíčka mi rádi. Co tady? Pizza, kvalitní oběd každého streamera. Kvalitní mražená pizka za 50 Kč ve slevě v Lidlu. Ale počkej, a co se stane, když já to otevřu? Tak, tyhle dva začnou Ivan a Ivan. Nebo Igor a Igor. Bláho, ale ta paní vypadá hodně na myšlení, jak si vykračuje ruce daleko od těla. A teď už chápu, když vám navigace na dálnici říká, že prudce doleva, tak to bylo prudce doprava, tady zaplula. Halo, a koupí si něco? Jakže je to drahý, tady chodíš jak namyšlená. A teď na tom nemáme žádnou marži skoro. No máme, no. Oček, pak teda kvůli zlevníme. Dáme to takhle. A tady chybí hrozně věcí, tady chybí. No, tohle je kadící šťávička Nutella a tady to je co? Těžko říct. No, ale jdem něco naobjednat. Dáme tři Nutelky. To bylo tohle. Jogurty, no tady, ježišmarja, tady je novinek. Ježišmarja. Ale tohle je levný, to berem. Co to je prova, proč to stojí tolik? Nějaká, co to je? Když jedna objednávka mě stála $700. Ale Nutelka. A já chápu, že Bakterák tam má ve skladu nějaký systém. Já bych ho možná měl taky, no, neměl. Nebudem si lhát do kapsy, neměl bych systém. Jo, to bylo něco jinýho. Nevadí, to se vsákne, od nás Bakterák snad být nebude. Kde je volno, když mi to nosí z toho skladu. Počkej, tak bych to měl umístit na správný regál, ale zkusíme ho. O ty vole. Chtěl jsem říct, zkusíme ho najít, ale teda... Ty ikonky těch potravin by klidně mohly být větší, jako co si budem. Ale Nutelko. Jak sejm? Nutelka je tady dole. OK. Jako já jsem hrozný skladník a zásobovač. Já nevím. Tak sperhoďás, pojď sem na zem. Co je tohle? To jsou nějaký to jsou nějaký stejky, co? Do lednice? Kde máme lednicu na stejky? Nemáme, no tak to narvem na vajka. Kadíme na to, nebudeme se s tím vůbec patlat. Bláho. To byste ale mohli vykoupit, kluci, to by nám mohlo dát hodně penězů. Ale teda mít tady úplně zásoby, úplně všeho, teda musím říct, to musí být dobrá pakárna. Něco spadlo. Co je to toň? Že je prázdná krabica.
Nutelka, kam vrazíme Nutelku? Asi tak nějak nikam, nikam, no. Tady by to chtělo víc regálů, jako, ale se tohle sejřík. Co tady? To jsou těstoviny, Nutelka, chlebíky, co je tohle? Maxipek. Maxipek nedodáme. Rozumím, co je tady vedle. Má být taky, a to má být taky maxipek. Toaleťáky nemáme. Jdem pro toaleťáky. Já doufám hlavně, že bakterákovi vydělám aspoň nějaký peníze, že... no, že mu nepropálím trencle chudákovi. Vezmeme hodně sracáků, protože lidi kadit musí, to takhle hold funguje. A utírat se rukou nebo kočkou, co jde kolem, není úplně... úplně ono. A možná jsme těch sracáků vzali až přes příliš. Co tady? Med a pitíčka, to taky nemáme, jo. No tak zkusíme med a pitíčka. Ty bláho, ale... to nějak úplně... vždycky jak přijdu, zapnu to a jdu vám nahrát videjko ze Susu večerky nové. Tak, jsem z toho zmatený jak lesní včelka, co kam patří, co kam naskládat. Ale tady Pablo si pamatuju, protože Pablo Escobar je hold trošku známější. Tam tady chybí. Mlíčka, no tak objednáme mlíčka. Nevím, jestli jsou ve skladu, nejsou, jsou. Ale teda chtěl by to objednávat asi po větších kamionech, protože přece jenom tady toho, co je tohle sraca, ale sorry bakteráku, zales k bedno, prostě, mlíčka, prostě já si myslím, že tady to chce trošku řízený chaos, že tohle je na prd, to tady nějak udržovat, prostě to vezmete, prdnete to do skladu, vezmete, prdnete to do skladu, vezmete, dáte to na první volnou poličku, a neřešíte vůbec nic. Kde je sklad? Jo, prostě proč se s tím párat, když nemusíte? Prostě vezmu a zahodím. Jestli, až tohle uvidí bakterák, tak já bych jel tak na měsíc na dovolenou, jo, protože za tohle mě ubije. Ale kde je nějaký volný místo tady? Co, medíky? Jo, za tohle mě ubije. A on tam má tak hezky rozstřízení, má systém, dokonce tu tabulku, co mi nakreslil, tak fakt dává smysl. Ale, je, hele, stejky, tady, ryb. Co nám to tady chybělo? Dejme tomu, že nám chybějí nějaký pytlíky čehosi. Pytlíku čehosi, přiznej se, kde seš? Nakonec jsem třeba tohle, tohle. Ne, stej. To pak vyhodíme. Jo, tohle jsme chtěli. A tohle. Kde jsou ty hloupý pytlíky? Ale to je nějaký kuře. Nějaký kuře, ano. Nějaký kuře. Candy. Jenom potřebujeme vyhodit ty stejky tady. Tak. Já to je můžu koupit, protože plno, no. Jo, protože večerka. Zavírá večerka. Ale já si myslím, že tenhle systém jako rozumného chaosu funguje velice pěkně. Jo, tady vevnitř to nemůžete pokadit, co kde je, protože by vám to pak nedoplnili týpci, ale v tom skladu mi přijde, že to je není tak efektivní to tam mít nějak jako dobře poskládané, protože je prostě jednodušší to vzít tam, šoupnout to tam. A tady je bedna, tu je nějaký chlebíky. No ale už tam šuptám s ním. Paní, ale my už máme mít zavřeno. Okay, když to tady klousnu. Poslední nákupy. Jo, paní, vy jste nějaká vyletněná. Dokonce má tato tetováníčko. Tvý tetování je roku 2000. Co jak je ten outfit, je tak 2005 někde v báru v Praze. Proč by ne? A slečno.
Škoda, že ty modely postaviček nejsou trošku lepší, protože přece jenom nevypadá jak úplně inteligenti. Nikdo tady nevypadá moc jak inteligent. Tak uvidíme, kolik jsme vydělali. Tady skoro všechno doplněný je. Tady chybí akorát cosi. Ups. To se nestalo. Dobrý. Finišnem den. A máme 1200 profit. No ježišmarja, to je ono. Kluci, ale makejte. Musíme doskladňovat. Chleba vezmem tady nějaký ne lentilky, mouku. Čekejte, já jsem chtěl tohle. A rovnou jsou ty základní věci. Chlebík, olej můžem. Mouku můžem. Nebo čiaky můžem. Tam něco chybělo ještě, co jsem zapomněl. A ty jsi chyběl. Tak. Drc. Ne, mi tady ukradne nějaký auto, ne! Hej, proč ty dva negramoti tady nic nenaskladňujou? Já musím otevřít krám, aby začaly fungovat. Asi jo, co? Ne. Hej, vy nemáte z čeho doskladňovat. To mi neříkejte, že všechno, co je ve skladu, tak je doplněný v regálech. To vám nevěřím. To vám fakt nevěřím, kluci. Já jim tam hnedka doházím. A nevěřím jim ani za boha. A teď na tom to vyzkoušíme. Tak co? Ale jo, čopuje, čověče. Takže asi bude muset dokoupit. Asi máme špatný věci ve skladu, no. Hold. Nevadí. A ten druhý, jo, ten druhý už jde taky doplňovat. Je místo. Tohle je co? Tohle je nějaký sejra. Jako není to úplně to vončo. Ty kuře. Tak, zkazíš se tady. Bombony, komu díme bombony třeba sem. Jo, chudák baktera, kdyby to viděl, co mu tady s tím provádím, s tím skladem. To by prdlo. No, hlavně doufám, že se to neautosavene, protože jinak mě ubije kladivem. A to se nestane. To se nemůže stát. Třeba tady nějaký ten čistič. Další drogerku. Co je tohle? Kikuo. Susu, nový susu. Potřebujeme nový susu. A to takže hned. Takže potřebujeme tohle. A kde je nový susu? Luček, potřebujeme hlavně nový susu. Je nový susu? Susu! Tak. A ježišmarja. Doufám, když mi tu nedojde místo. To bylo jaksi hodně nemilé. A to se nemůže stát, že mně by došlo místo ve skladu. To přece není reálně možné. Doufejme. Tak, pojď mi. A další susu. Pojď někam susu. Já hlavně, když jsem toho koupil tolik, hodíme na zem. To je tohle. No, jsi ty? Dobrý. Tam to všoupneme. Hele, místo. Co je tohle? To tady taky chybělo někde. Hele, poslední tady. Já doplním, já všechno doplním a jedno mi zbyde. Ryb. Ale to tady taky chybělož. Teď je otázka, jestli budeme vydělávat, protože máme fakt hodně plný sklad věcí, který jo, a mydle je tady jak najepkáno. Ej, no to co to toň? Tak, a co nám chybí v tuhle chvíli? Něco nemůže najít. Nějaký vaja? No, kluci, jak to tady vypadá? Pizza, kuře.
Ale jo, celkem teď to zvládám mít doplněný. Ajajaj, špagety chybějí. Tak vezmu špagety. Byly hnedka někde ze začátku. Špageto. Halo. Ale špagata. Tak, no a uvidíme, kolik bude mít peněz na konci dne. Protože... fakt jako... Nevím, jak to dopadne. A tak sklad máme úplně narvaný. A tady máme celkem taky plno, akorát tady v tom regálu něco chybí dole a tady nahoře. Ale jinak to máme fakt jako plný regály. Ty bláho, už by to chtělo další pokladnu, koukám. Už to tady dva týpci úplně nezvládají. Ty bláho. Kolik je potřeba na další pokladnu? Já si myslím, že bakterák na to akorát nemá level. Na dalšího týpka. No, level 30. Ajajaj. Tady platíme všechno, co nám tady přišlo. Licence, no. Ale... já bojím se, že pan bakterák by si měl dodat další regály. A já mu tady nechci úplně přesovat, já bych viděl, že tady ve středu by takhle byly regály, kde by mohly být ty věci, co jdou třeba hodně, se prodávají. Aby to vždycky mohlo být to zboží na obou stranách toho regálu, nebo ve dvou poličkách. Ale jako dobrý, teďkon fakt vypadá, že mám všeho plno. Že to funguje. Mně se líbí, že to skladiště konečně jako frčí, že chodí tím vnitřkem. Dobrý, to je. No, a co tu zbývá, ale co tu zbývá, co se tu dá ještě, no těch produktů je celkem hodně ještě. Ježíš, level 90. Ale on ten level asi poběží potom celkem rychle, když tady budete mít 4 pokladny, 4 doplňovače, tak asi to pak jako pofrčí, no, tady level 99, no, ty bláho. No, skladiště si může koupit větší. Pan bakterák drží nějak podezřele velkou hotovost vždycky, já nevím, jestli mi vždycky tam nechá peníze, abych si tady mohl hrát. A nebo jenom jestli si drží rezervu nějakou velkou, kdyby, já nevím, jsem přišel gang a vyraboval mu to. Těžko říct. Ty bláho, tady moc nesvítěj, to je hodně město duchů, to je takový Silent Hill tady. Já jsem si toho předtím nevšiml, tady svítěj, dělají, že svítěj ty lampy. Semafory, ale tady ty baráky, prostě ty úplně prázdný, tady nikdo nikde nežije. Bylo to šílený, rychle do večerky. Večerka susu vás ochrání i před zombie démonem, nebojte se nic. Tady špagety. Plníme špagejtle. A co tady? Tady, jo, to je plná krabice. Ale jako dobrý, jako ty prachy jedou, 5200, ono sice už teďkon je večer. Tady hodíme, že je jako zavřeno. Ale ono je to stejně ještě doobslouží. Jo, jako... myslím, že ten krám jede celkem pěkně. Že ty výdělky nejsou vůbec blbý. No, protože kolik bude mít, no, nějakých 5500 na konci dne. Uvidíme ve statistikách, no, jak to dopadne. Ale ježiš, pici nám došly, to nemůžem dovolit, aby došly picinky. Ale já teď už nic neobjednám, protože je 9 večer, takže hra mě nepustí. Ale pěkný, mně se líbí ten sklad, mně se fakt líbí ten sklad, že tady už můžou projít, že tady čopujou ty pečci, že Igor a Igor nosí jednu bednu za druhou. 5600, no. Jsem to říkal. Jo, kilečku nám tu nechal bráška. Jako tohle je fakt super. Fakt super. Jo, tímhle prý láska láká zaseklý skladníky, pan bakterák. Ale dobrý, no, si tady ten Igor je tady dosti zavřený. On je tam v kleci. Bakterák ho nepouští ani na záchod. On je tady prostě staknutý. Igore, ahoj. Tak, jdem jim zasnout, jdem je tu zavřít a já se jdu domů vyspinkat. Oh bože, jak to ukažte. 58. den,
No, celkem často našli, že je to drahý, ty bláho. Ale já jsem platil sice 700 za ty účty, ale takže jich měl nějakých 1600 v plusu, kde jich to neplatili dneska najednou tolik. To je fakt pěkný. Fakt pěkně to frčí. No, a dámy a pánové, dneska to bude zase kratší, protože tu není moc co, mohl bych tady mít další den, další doplňovačky, ale uvidíme, hele, uvidíme, jestli bakterák zase pohne, jestli zase zvětší susu večerku a bude volat sláva susu a lákat nové hosty, jestli tady bude mít ještě co točit. Já si myslím, že dokud to bakteráka nepřestane bavit, tak ještě content mít budem, jo? Že já si myslím, že on je schopný to tady dát jako úplně na max, nebo aspoň na nějaký ten 50. 60. level, kdy se vám otevře prakticky všechno. A ty levely celkem lítají. Jak je ten krám už velký, tak ono to celkem běží. Takže se uvidíme, doufám, příště zase u zvětšené susu večerky. A já doufám, že si to užíváte. Je to hrozně čilo, zní hra, prostě přijít domů, vypnout mozek, starat se o večerku, tak to má být. Jestli se vám video líbí, hoďte tam like, koment, odběr, já budu moc rád. No a uvidíme se příště, tak zatím, čau.